s ovladačem? No jo. No tak proč? No nic. Takže já to pak dám dolů a probodnu ho. Jo, Mirku, dáš to dolů, dozadu trochu a probodneš ho. A nechcete, nechcete si to nejdřív zkusit? To je skvělý. Jsme to viděli, to je rozhodný. Takhle pomalu? Je to Je. Což to neumím. Pardon, pardon, Pavel Kopecký. Tak to až teď, já vám budu říkat. Volno.